tak jako správný žárlivý partner samozřejmě je to obrovská motivace, protože už takhle jako má těch telefonů mi přijde až když jsme spolu a pořád někdo otravuje, tak představa, že ještě vyvěsí svoje číslo, je pro mě šílená. Takže je to velká motivace, extra motivace a já tam nechám všechno, ale nenechám tam o nic víc, jako kdyby tam ta motivace nepřišla. Samozřejmě je to milý a vtipný a jsem rád, že fanoušky to baví. Akorát si myslím, že jsem ztratil spoustu fanoušků teď, protože spousta chlapů chce, abych prohrál, aby tam dostali to číslo.